Tak ty jsi baronka. Babičko, to jsou Proškovic děti. Ano, milostivá paní. A ty jsi jejich babička? Matka jejich matky. Neodpověděla jste mi, babičko. Stoník Šímu už prý schání dohazovače. Ten už se toho napovídal. Zvlášť, když se zavdále kráč. Dal se po tobě. Stěžoval si našim. Proč jsi na něj taková? Kdyby se pořád tak nedoprošoval. Radši si ho nevšíme. Jestli tě nenechá dostane výbraz, už jsem se na něj připravil. Ty se o něj nestarej, poradím si sama. Pojď o mě. Až budu sama chtít. Však já si tě zkrotím. Seba milá zarená, srdce jsem rozvěděná. Mně je tak smutno, babičko. A krásně. Vždyť já vím.